výstavu, jakého umělce byste tady třeba rád viděl? Já bych tady viděl třeba rád výstavu Davida Černého. Vy taky. Tak jo, děkuji. Výstavu jakého umělce byste si třeba vy konkrétně přál tady vidět? Architekta Friedricha Omana, který navrhoval naše muzeum. Ne, tak myslím si, že tam nejhezčí výstavy tady budou pro to výtvarné umění z doby vzniku té stavby, protože to jako spolu, mám tu zkušenost z naší budovy. Trošku je tady problém třeba se soudobým uměním, které ta stavba je tak krásná, že mu až možná příliš někdy konkuruje, ale s tím si tady určitě galerijní kurátoři poradí. Já už tady tu svoji výstavu mám, já musím říci, že moderní umění ne, že bych neměl rád, ale pro mě v tom malířství je klasika a já jsem i do Stalé galerie se chodil dívat na jejich staré výstavy, holandské malířství, německé malířství a jsem teda já osobně hrozně rád, že ta výstava těch Holanďanů konečně bude vystavována celá, kterou galerie má, protože těch obrazů má opravdu hodně a že si ji budeme moct prohlídnout. V tomhle já bych se nechal poradit odborníků. Já se přijdu rád podívat na výstavu, kterou tady odborníci přivedou a nejsem znalec sami. No, udělat jedno úplně kompletní výstavu někde v Boudníkovi. My jsme měli největší zatím, ale nevešlo se tam zdaleko všechno. Výstavu, kterého umělce byste tady třeba chtěli vidět? Já se na ní taky těším, ale on tady bude, takže to je... Když řeknu, že by tady mohl být Mánes a že by tady mohli být naši nádherní třeba impresionisté nebo něco takového, tak ano, a možná nápad. Jsme v Liberci a tady poblíž je Friedland a tady je Albalis Valdštejna. Kdyby se tady okopírovala výstava, kterou jsem spolupořádal v Praze, Albalis Valdštejna, myslím si, že by to byla bomba.